Ale uděláme to úplně, ne? Já jsem opravdu král. Tak to bylo prostý. Jo! Nebylo ani to 2 minuty na to špět. Tak máš to druhý tričko, ne? Čeho, já to mám všude. Pane řediteli, jak jsou vaše pocity? Super zážitek, doporučuji každému. Sice to bylo za 2 minuty pryč a 10 minut se to dělalo, ale... Půl hodiny tady. Hodili jsme vás, ale 10 minut to bylo pryč, ale...